Triumf a sláva, ale taky porážka a pád. To všechno se dělo jako ulité na největší popovou hvězdu, na Michaela Jacksona. Od pátku se o jeho životě řeklo snad všechno. Naopak o jeho smrti se prakticky nic neví. Lucie Klímová vybrala 5 hlavních momentů kariéry popového krále. Konec konců byla to právě pětka, která Michaela Jacksona proslavila poprvé. Král popu Michael Jackson pocházel z 9 sourozenců a svou hudební kariéru zahájil už jako chlapec v rodinné formaci Jackson 5. Tahle magická pětka ho nakonec provázela celým životem. Na začátku 80. let začal Michael Jackson psát dějiny populární hudby. Deska Thriller z roku 82, kombinace soulu, diska a rocku, se s přehledem stala nejúspěšnějším albem všech dob. Na světě se jí prodalo 110 milionů. Jackson byl vůbec jedním z obchodně nejzdatnějších umělců. V prodejnosti mu konkurovali už jen Beatles a Elvis Presley. Syntézu všech těch vlivů dokázal Michael Jackson prodat de facto černou hudbu té bílé americké majoritě, což před ním se nikomu nepovedlo. V 90. letech taky Jackson odstartoval novou éru videoklipů a televizní stanice MTV. Ve světě showbiznisu se tehdy ukázal jako dobrý marketingový strateg a svým stylem ovlivnil celé generace lidí. On zavodoval hned se 3 výbornýma klipama, které na tu dobu vlastně bylo to všechno v plenkách víceméně a ty klipy byly velice dobrý. Nebylo vlastně vyhnutí v každý jakýkoliv hospodě venku, nebo i tady se přes videorekordéry dostávali prostě do rodin nový klipy a vždycky tam byl Michael Jackson. On byl první člověk, který udělal ty úžasné videoklipy, v kterých vlastně na prvním místě je tancování, které byly tak neuvěřitelně precizně zpracovány a předvedl široké veřejnosti něco, co do té doby nikdo neudělal. Videoklipy, to byla jedna taková jakoby ikona, která jako ovlivňovala tady to tancování vůbec v České republice. Prostě je to král popu. Jackson miloval slávu a úspěch, stal se obětí drogy zvané celebrita. Jako král žil na svém pohádkovém ranči Neverland, zároveň proslul charitou. Podporoval řadu dobročinných organizací, zaměřoval se na prevenci AIDS, rakoviny a na pomoc dětem. Největší světová celebrita dorazila v roce 96 i do Prahy. Na Letné tehdy nechal Jackson styčit svou sochu v nadživotní velikosti a na koncert přilákal 120 000 fanoušků. Světovou pozornost ale Jackson nepoutal jen hudbou, proslulou měsíční chůzí, excentrickým životním stylem a dobročinností. Podstatnou částí jeho života byly skandály. Bulvár plnily spekulace o počtu jeho plastických operací, barvě kůže, chorobné touze po čistotě a v 90. letech o obvinění z pedofilie. Podezření ze sexuálního zneužívání nezletilých chlapců se nikdy neprokázalo. Kontroverzní pověsti se ale Jackson už nikdy nezbavil. Tehdejší kauzy byly začátkem jeho tragického sestupu, finančního, zdravotního i profesionálního. V roce 97 Jackson naposledy koncertoval a o 4 roky později vydal svou poslední studiovou desku. V ústraní plánoval Jackson velkolepý comeback. Beznadějně vyprodanou sérii koncertů v Londýně měl odstartovat 13. července. Touha po návratu mu ale nakonec zřejmě vzala život.